Hej, máte tu pomlásky? A, tady je pomláska. Tyjo, pane, nemáte větší? Takhle se dobře nešvihají ty blondýnky a brunetky. Tyjo, ta naše sousedka má takovouhle prdel, jo. Tohle by se hned zlomilo, pane. Tak takový zadek, jo? Věcí pomlaska? Oj, zajaj, já mám pro tebe. Zena, vyrobí věcí pomlaska, jo? Hačo. Oj, pomláska, ale už dostal materiál, jenom takovýhle pomláska. Dobrý? Co to je za pomlasku? To bez spadny. Hej, ty jsi mi hodně nasvázeno. Ty Velikonoce. To voní jak hovno. Konečně Velikonoce.